Když jsme se s Slicing Camp setkali v těch předcházejících videích, bylo to přesně to, kdy jsme například měli my name třeba testovací a snažili jsme se z toho stringu něco vyndat. To znamená, že jsme si řekli, že třeba my name a řeknu jeď od začátku do páté položky, to znamená do pátého písmene jakoby, a jeď třeba po jednom kroku. Takže tohleto, když vyprintujeme, tak se píše testo, protože on jede T, S, T, O. To má 0, 1, 2, 3, 4 a to pátý, to znamená tohle tu pětku, to Včko už tam nedává. A jeď po jednom kroku, to znamená, že dáme dvojku, tak ten slicing vlastně znamená, že to vypíše T, S, O, to znamená T, S, O, jeď vždycky o dva. OK? No a tohleto, to samý, jako s tím slicingem, vy můžete dělat i s polem. Jenom ještě připomenu, že nemůžete vlastně udělat u klasického stringu to, že máme třeba nulu a vyměníte to třeba za M-ko. My jsme si říkali, že tohleto nám vyhodí chybu, že to prostě nejde, nemůžete tohleto takhle měnit. To znamená, že je to takzvaně immutable. A teď na tohleto samý, ten slicing, můžete dělat právě i s listem. To znamená, když si tady vytvoříme list, všimněte si, že když si uděláme list třeba to do, to znamená, že tam budete mít některé nějaké úkoly, třeba nakrmit kočku, čárka, vyvenčit psa a tak dále, tak občas ty programátoři to vlastně píšou tímhle způsobem, aby se to prostě líp četlo, zároveň dobře vidíte, jestli jste tam náhodou nezapomněli čárku, jo, takže tímhle způsobem. Takže udělat svačinu, pak si dáme vyměnit žárovku a pak si dáme dojít nakoupit. Tady za tím posledním tu čárku dělat nemusíme, to je v pohodě. Tohleto se většinou šoupá takhle. Jo, zase je to přehlednější, se nám to zabírá větší množství řádků, ale někomu to takhle vyhovuje. Na teď jde vlastně o to, co když tady budeme dělat slicing, to znamená máme to do, a tady se to vlastně řídí těma jednotlivýma číslama, zase stejně vlastně jako u toho stringu, to znamená 0, 1, 2, 3, 4, jenom bacha na to, jestli to číslo je skutečně od 0, to znamená, že dáme to do, a když tady dám 0, jo, tady to si musím zakomentovat, kde mi to právě vyhazuje chybu, jo, tak vidíme nakrmit kočku. Asi tak nakrmit, zakomentuji tohle, se nám to neplete. Jo, takže tohleto mi vypíše nultý prvek, to znamená nakrmit kočku. OK. No a teď vy s tím vlastně můžete dělat úplně ty samé věci v rámci toho slicingu jako se stringem. To znamená, když v podstatě řeknu, hele, jeď od nuly a tady máme 0, 1, 2, 3, 4, tak já mu takhle řeknu do 4 o 1. Jo, to je zase ten krok, jo, po kolika má, že má 0, 1, 2, 3, 4. Tak si říjete, když to vypíšete, na kamitočku vyvenčit psa, udělat svačinu, vyměnit žárovku. To znamená, tyhle ty se nám vypsaly, protože to jede 0, 1, 2, 3. Normálně po jedničce, úplně v pohodě, to je ta ledička. Ale to poslední tam nedá, protože to končí u té čtyřky. To znamená, respektive končí to u trojky a čtyřka už tam není. Jo? Takže 0, 1, 2, 3. Zase nemusíme tady psát nic a to znamená jeď úplně do konce. To znamená, teď, když to vypíšeme, tak vidíme kočka, pes, svačina, žárovka, dojít na kopě, takže vypsal to úplně všechno, takže jeď od nuly úplně do konce a po kroku jedna. Takže když tady dám dvojku, jenom vyklíruju, jo, tak vidíte, že to vlastně udělá nakrmit kočku, to má nula, potom to udělá svačinu, takže jde po dvojce, takže nula, dva, jo, dojít na kopě, čtyři. 0, 2, 4, jo, jde to po dvou. A zase, kdybychom chtěli úplně od nuly, úplně, to znamená vypsat úplně všechno, tak to vlastně stačí zapsat tímhletím způsobem. Jo? To znamená, akorát, když to je všechno, tak to nemůžeme dělat po kroku 2, ale po kroku 1. Tohle to nám vypíše úplně všechno. Takže když tam nic nezadáme, takže jdi úplně od začátku, jdi úplně na konec a po kroku 1. Jo, je to úplně to samý. OK. Teď si napíšeme, že list je mutable. To znamená, to už jste si asi všimli, že vy tady na rozdíl od toho stringu můžete napsat, že to do 0,
bude třeba nový úkol. Jo, a normálně v pohodě nám to projde, jo? Že tady to je možný, tady to možný nebylo, ano, u toho stringu. To je právě ten základní rozdíl. Takže si tady... To si zakomentujeme. Tak. A jo, já jsem se to trouba nevypsal. Jo, tadyhle. Nový úkol. Jo, a nevíte, nevyhazuje to žádnou chybu, to znamená, je mutable, to znamená, že je jako proměnlivý, jo, můžete ho prostě změnit. Tenhle ten string klasický je immutable, to znamená neměnný. Doufám, že je tomu rozumět. Tak, teď ale bacha na to, ukážeme se ještě jednu věc. Já se z tohle tak, teď by nám to nemělo nic vypisovat, dobrý. Tak to jsme spokojení. A teď si ukážeme ještě jednu věc. A já tady napíšu takhle pozor. O co vlastně jde? Všimněte si, že já si udělám třeba takhle to-do 2. Jo? A do toho to-do 2 si uložím to-do 1. Jinak řečeno, já si ještě zakomentuji i tohle, ať tam nepleteme nějaký ten nový úkol. Jo? Prostě máme tohleto, tenhle list. A teď ten list já jsem uložil do to-do 2. To znamená, že já když vyprintuju to-do a vyprintuju i to-do 2, tak co bychom asi očekávali? No, očekáváme, že je to úplně jedno a to samý, že jo? OK, to je asi normální. A teď si ale vemte, že bych chtěl v tom to-do 2 třeba něco změnit. To znamená, já si dám to-do 2 a řeknu, hele, ten nultej mi změň na super nový text. Nebo super nový úkol. Tak. A tykon, když to zase tohle takhle prohodím a hodím to sem, tak co myslíte, že se mi vypíše teď? Tak, vypíše se mi tohle a tohle. Všimněte si, tohle to je tohle a tohle to je tohle. My jsme ten super nový úkol dali do to-do 2, ale ono se to upravilo i v tom to-do. To znamená jak v to-do, tak i v to-do 2. U to-do 2 bychom to asi očekávali. Ale tady je pointa v tom, že když vlastně děláte tohle, tak ono to vlastně funguje tak. Já si tady jenom zase vezmu nástroj na malování. Tak to vlastně funguje tak, že vy máte, jo, tady máte vlastně ten náš list. Jo, my jsme se ho pojmenovali to-do. Ale teď jde o to, že jakmile jste provedli vlastně tuhle tu operaci, tak to znamená, že vy jste do toho to-do 2 uložili ten samý list. To znamená, že ten název to-do 2 směřuje sem. Jo? A ten název to-do taky. To znamená, že jakmile v rámci toho to-do v tom listu něco měním, tak to vlastně měním i v tom to-do. Okay? Takže na tohleto bacha, to je hodně, hodně zrádná věc. Musíme se na to dávat pozor. Na tohleto přeuložení. No a právě proto se používá skopírování listu do nového. Takže když chceme skopírovat list do nového, tak já napíšu takhle to-do. 3 si tady udělám a napíšu to-do, to-do-dun. Jo? Takhle se vlastně vezmete tenhle ten to-do a skopírujete ho do to-do 3. Všimněte si, že když teď napíšu to-do 3, nultej změním na třeba něco udělej a vyprintuju jak to-do, tak i vyprintuju to-do 3. Tak co myslíte, jak to bude vypadat? Jo? Ten původní zůstává nezměněný, protože my jsme ho skopírovali sem, my jsme ho tam jenom nevložili, my jsme ho skopírovali. Tohle to znamená skopírování. A teď v tom to-do 3 jsme změnili to první něco udělej a to je v pohodě, ale v tom to-do se to nezměnilo. Změnilo se to jenom v to-do 3. OK? Tak, doufám, že je to jasný a pochopitelný, že to není moc matoucí. Musíme si prostě na tohle toho dávat pozor. Jakmile provádíte tuhle operaci, tak obě dva
ty proměnné vlastně směřují na stejný list, jakmile provedete tuhle tu operaci, tak už jsou samostatný a v to-do 3 jenom mají samostatný list, který můžete měnit a nijak se to nedotkne toho to-do. OK? Tak jo. Takže doufám, že tomu bylo rozumět a uvidíme se u následujícího videa.